korál. Hra o budování pestrobarevného útesu, kde živoucí bloky korálů bojují o místo na slunci, protože sluneční paprsky znamenají život. Korál ve stínu a ve spodních vrstvách se stává skálou, která sice pomůže dalším vrstvám se přiblížit ke slunci, ale život v ní není. Hra korál je určena pro jednoho až čtyři hráče od osmi let s herní dobou 10 až 20 minut. V rámci herní partie budete tvořit společný korálový útes a na konci obodujete ta pole vašeho korálu, která jsou viditelná při pohledu z hora, tedy na ně dopadají sluneční paprsky. Příprava začíná umístěním kamenu do středu stolu a výběrem barev korálu jednotlivými hráči. Zbylé barvy jsou považovány za neutrální. Každý hráč dostane žeton své barvy, předem daný počet dílků korálu své barvy a barvy neutrální. Pro další část si pojďme udělat jasno v pojmech. Skála je krychle, která má šest stěn. Dílky korálu jsou čtvero či druhů, a skládají se ze tří krychlí. Celý dílek korálu má 14 čtvercových stěn. Dále je možné v rámci přípravy využít jednu z karet počáteční přípravy a nebo v pořadí natahu umístí každý hráč ze své zásoby vždy jeden dílek své barvy tak, aby se dotýkal celou stěnou skály a nepřekrýval dílek jiného hráče. Takto se pokračuje, dokud není skála zcela zakryta, tedy dílky korálů přeléhají k jejím pěti stěnám. Následně pak každý hráč v pokračujícím pořadí umístí na vzniklý útvar svůj žeton, a to tak, že nesmí být na stole, dílku stejné barvy nebo obsazeném poli. Tím je příprava hotova a korál může začít růst. Ve svém tahu se musíte rozhodnout pro jednu ze dvou akcí – růst a nebo pohyb. Obecně platí, že žeton hráče nesmí být umístěn nebo se přesouvat přes dílky korálu schodné barvy a nesmí být umístěn nebo se přesouvat přes pole obsazená žetony protihráčů, a navíc se nesmí posunout na herní plochu, tedy mimo útvar útesu. V rámci růstu přikládáte jeden dílek korálu k centrálnímu útesu, přičemž se musí stěnou dotýkat krychle, na které stojí váš žeton. Potenciálně máte pět možností, protože je možné dílky podsouvat do mezer, a nebo v případě, že umístíte jinou nežli vaší barvu, můžete svůj žeton nazdvihnout a umístit ho na stejné souřadnice, jen na dílek právě přidaný. Pohyb se pak dělí na dvě varianty. Buď svůj žeton posunete na jiné vodorovné pole útesu, a nebo jej přesunete. Vím, zní to podobně, ale vysvětlíme si rozdíl. Při pohybu postupujete ortogonálně, tedy v pravouhlém směru, po jednotlivých plochách, a zachováváte přitom zmiňovaná obecná pravidla. Výškové rozdíly se ignorují a pohyb může začínat i na poli pod převisem. Vzdálenost pro posun není omezena, jen jde o to najít cestu. Přesun vás dostane k cíli bez omezení cesty, ale stojí vás o tah více. V jednom svém tahu si svůj žeton vezmete k sobě a až znovu přijdete na tah, umístíte ho dle obecných pravidel. Tím ale váš tah končí. Toto není považováno za dvě následné použití akce pohyb, což je důležité z toho důvodu, že pokud by některý hráč provedl akci pohyb ve dvou po sobě následujících tazích, musí jako penalizaci odstranit jeden dílek korálu ze své zásoby, tedy vrátit jej do krabice. Konec hry je spuštěn ve chvíli, kdy některý z hráčů umístí poslední dílek své barvy. Hra pokročuje dále s následujícími změnami. Hráč může provést svůj tah pouze tehdy, pokud má ve své zásobě alespoň jeden dílek korálu. A na konci svého tahu musí hráč odstranit jeden dílek ze své zásoby. Pokud by tedy akcí růst, poslední dílek právě neumístil. Ve chvíli, kdy všichni hráči vyčerpají svoji zásobu dílků korálu, hra končí. Body získáte za viditelné plochy své barvy tedy každá ikona ve čtvercovém poli dílku viditelná zhora je za jeden bod. V případě remízy rozhoduje převaha podle výškových úrovní, ty výše jsou nadřazené. Na závěr poznámka k umístování dílků korálu. Obecná pravidla byla již řečena, ale mohlo by se stát, že ve svém tahu způsobíte schození či pád dílku nebo žetonu hráče. V tomto případě pravidla doporučují dvě varianty a na začátku hry byste se měli domluvit, jak k tomu budete přistupovat. Buď se jednoduše vše vrátí na své místo a pokračujete dál, a nebo je hráč, který toto způsobil, penalizován. Neutrální dílky a dílky patřící aktivnímu hráči, které spadly, se vrátí do krabice, a dílky ostatních hráčů se vrátí do jejich zásoby. Spadlé žetony se vrátí do zásoby svých majitelů a na začátku svého dalšího tahu je umístí na útes ještě před provedením akce a dle zachování obecních pravidel. A to je vše. Užijte si hru. Nelekejte se slovních spojení šest dílků korála a mrkněte na další můj obsah. Nic z toho by nešlo bez podpory členů na YouTube a Patreonu a díky patří i vydavatelství Blackfire za recenzní kopii. Mějte se krásně, nebuďte líní, vytáhnout nějakou deskovku a zase někdy, někde ahoj!